Teď tady máme další bod a to je otevřený dopis ve věci provozu železniční dopravy na trase Praha-Dobříš, veřejná mobilita, pan radní Borecký, a máme tady k tomu bodu i pozměňovací návrh a máme k tomuto bodu i 2 diskutující. Takže bude to probíhat tak, že přednese bod pan radní, potom dám prostor přednést pozměňovací návrh jeho autorovi a potom pustím diskutující k diskuzi. V rámci diskuze, poté, co budou diskutovat tedy zastupitelé. Prosím a předávám slovo Petrovi Boreckému. Tak, děkuji, paní hejtmanko. Ještě jednou dobré dopoledne, dámy a pánové. Já mám dneska pro vás připraveno celkem 10 bodů z oblasti veřejné mobility. Část z nich určitě vzrušené diskuse vzbudí, to bude tenhle ten bod, část z nich, jak věřím, bude bezkonfliktní a všeobecně akceptovatelná. Tak ten první bod, který dneska máme k projednání, je bod, kterým je otevřený dopis výboru pro dopravu, zastupitelstvu Radě Středočeského kraje, náměstkovi primátora pro dopravu hlavního města Prahy a organizátorům dopravy IDSK a ROPID, který byl doručen 27. února letošního roku, kde petiční výbor žádá všechny oslovené, aby objednali plnohodnotný provoz linky S88 v celé délce trati 210 Praha-Dobříš ve všední dny i o víkendu v rozsahu minimálně 12 párů vlaků denně, přičemž zásadně odmítají petenti úvahy o tom, že by Středočeský kraj odobjednal osobní vlakovou dopravu na této trati. Ten dopis máte v příloze, která je u tohoto materiálu, tak ho tady asi nebudu celý recitovat. Já k tomu jenom řeknu, že to je samozřejmě věc, která se netýká jenom jedné trati. Není žádné tajemství, že my jsme v uplynulých letech buď zastavili nebo omezili provoz na celkem 12 železničních tratích ve Středočeském kraji. A není asi žádným tajemstvím, že letos na jaře v měsících březen a duben jsme provedli poměrně rozsáhlý dopravní a opakovaný dopravní průzkum na několika středočeských tratích. Jednalo se o trati Praha-Dobříš, potom tratě Rakovník-Královice, Lužná u Rakovníka Žatec, Slaný Louny, pak šlo o trať v Kokořínském dole, to znamená Mělník, Mšeno, Mladá Boleslav. A účelem tohoto průzkumu bylo zjistit, do jaké míry jsou nebo nejsou ty tratě využívány cestujícím, v jakém rozsahu, v jaké dny a podobně. Ten průzkum nám má vlastně dát určité vodítko, jak s těmito tratěmi dál. Na základě výsledků tohoto průzkumu vlastně teďka pro každou trať je zpracováván návrh dalšího postupu. Tento postup vlastně připravuje společnost IDSK a její odborníci na dopravní obslužnost, kdy vlastně výsledkem tohoto pasportu a tohoto návrhu, který bude předložen letošní podzim a bude samozřejmě zveřejněn, bude vlastně v zásadě dvojí. Buď to ta první varianta je, že trať se přežila, nemá smysl dopravní obslužnost na této trati objednávat a Středočeský kraj je schopen zajistit dopravní obslužnost autobusy, případně kombinací dopravy PID-Halo v daném regionu tak, že zajistíme dopravní obslužnost, nebo za druhé, trať sice je velmi málo vytížená, ale nejsme schopni kvůli stavu silniční sítě nebo struktuře silniční sítě a umístění sídel zajistit dopravní obslužnost autobusy a dopravou PID-Halo a pak i v takovém případě z hlediska zachování základní dopravní obslužnosti tu trať má smysl nechat provozu. Já bych tady chtěl říct, že tím primárním cílem není ušetřit veřejné peníze, protože ty úspory, pokud bychom zastavili provoz na těchto tratích, o kterých jsem tady zmiňoval, by byly relativně malé. Byly by to
jednotky milionů, možná nízké desítky, ale opravdu nízké desítky. Bavíme se o částce do 20 milionů korun ročně. Takže tam není motivací finanční úspora, tam je motivací poskytovat kvalitní veřejnou dopravu a kvalitní dopravní obslužnost. V tuhletu chvíli je proto velmi předčasné říkat, na kterých tratích a zda tu dopravní obslužnost odobjednáme. Pokud by se tak stalo na některých tratích a pokud by to z toho pasportu takto vyšlo, tak se bavíme o jízdních řádech prosinec 2026 a rok 2027. To je ale, ještě řeknu jenom pohled, řekněme, Středočeského kraje a řekněme veřejných peněz, kterými hospodaří Středočeský kraj, případně obce. Ale tady je nutné mít ještě další dva pohledy a těmi dalšími pohledy je případná využitelnost tratí z pohledu nákladní dopravy, protože tady velmi záleží na tom, jestli třeba tratě, které nejsou vhodné pro dopravu osobní, nemohou být využitelné dobře pro dopravu nákladní. Takže tady to je věc, která ale už není v gesci Středočeského kraje. A další věc, která se týká veřejných peněz, je z pohledu samotné správy železnic, která byť na některých tratích v minulosti udělala poměrně rozsáhlé investiční náklady a vynaložila peníze na jejich opravy. To je příklad trati třeba právě 210 Praha-Dobříš, respektive Čestovice-Dobříš. Tak ty náklady bude muset vynakládat i v budoucnosti a není žádným tajemství, že my máme poměrně rozsáhlou železniční síť, ale máme ji ve stavu, která kopíruje dopravní potřeby konce 19. a počátku 20. století, ale už ne vždy odpovídá požadavkům století 21. A tak jsme ve stavu, kdy na prostou údržbu železniční sítě by správa železnic potřebovala v letošním roce alespoň 27 miliard korun, ale k dispozici má necelých 23. Takže my nemáme ani na stávající údržbu železničních tratí, které máme v republice. A pak je otázkou, jestli máme skutečně udržovat každou jednotlivou trať, která tady ve České republice vede a vede i ve Středočeském kraji. Takže v tuto chvíli já mohu garantovat, že do konce letošního roku a pro jízdní řád 25-26 žádná osobní doprava na železničních tratích ve středních Čechách odobjednávána nebude, ale může vylézt a může být výsledkem těchto studií a posudků, že skutečně dojde k doporučení odobjednat dopravu od období 2026-2027. Já v celku rozumím petentům, že nechtějí, aby k tomu odobjednání došlo. Já jsem se tam i fyzicky byl projet, takže jako vím, jak to tam vypadá. Já mám taky rád vláčky, ale druhá věc je, jestli si můžeme tyhle ty věci dlouhodobě dovolit a jestli to je správně. Takže z tohoto důvodu já tuto chvilku navrhuju, tak jak je to v návrhu usnesení, aby zastupitelstvo Středočeského kraje vzalo ten obsah otevřeného dopisu na vědomí, ale velmi nedoporučuji, abychom dělali jakékoliv další jiné rozhodnutí. Já si navíc primárně myslím, že to je věc, kterou by měli dělat odborníci na dopravu a nejsem si úplně jistý, jestli tohleto fórum je to správné, které by mělo řešit provoz na každé jednotlivé trati a každé jednotlivé linky. Tak tolik za mě. Tak děkuji. Tomáš Klinecký a Zdeněk Štefek. Prosím, pan Klinecký. Tak, děkuji moc za slovo, dobrý den. Já jenom za výbor pro dopravu konstatuji, že většinu bodů z oblasti veřejné mobility, a to se týká i všech bodů z oblasti silniční dopravy, výbor pro dopravu doporučil ke schválení. U těch bodů k tarifům tam usnesení z důvodu nízké účasti přijato nebylo. Děkuji. Tak děkuji. Tomáš Helebrant. Děkuji za slovo. My jsme tady vyslechli pana Boreckého, který mluvil o tom, že ne všechny trati se vyplatí, což je logické, je to prostě služba a ne všechno může být ziskové. V tuto chvíli probíhají audity na tratích, které tady pan kolega Borecký jmenoval. Ten audit má tuším být
hotový někdy říjen nebo něco takového v říjnu a pak se zřejmě dozvíme o dalším omezování. Já si myslím, jak je to třeba u té trati Praha-Dobříš, tam už k omezení došlo a tudíž tam logicky jezdí méně lidí. Ta doprava, aby byla využívána občany, tak musí být dostupná. Musí být dostupná finančně, ale i tou četností. Samozřejmě pokud jezdí 4 vlaky za den, tak je ty lidé nebudou využívat, protože jim nebude vyhovovat ta četnost a nebudou moc jezdit jen do práce, do školy za zábavu. My si musíme uvědomit, že to vlakové spojení má nějaký krajinotvorný prvek, navíc skutečně jedná se o službu a opravdu těch odvětví, která nejsou zisková, je v téhle republice mnoho a my nerušíme muzea a knihovny, které taky prostě ziskové nejsou. Aby jsem apeloval na zastupitele určitě, aby v té dopravě, respektive v té dopravní obslužnosti tady na to vždycky mysleli a nekoukali na to jenom účetně, aby jsme nedopadli jako například v Lužci nebo na trati Praha-Dobříš, do které se investovaly stovky milionů. V Lužci se postavil unikátní zvedací most a následně na té trati nebyla nasmlouvaná doprava. Jo. Tohle to jsou prostě investice, které do těch tratí byly udělány a my, když tam nenasmlouváme dopravu, tak si myslím, že jsou to zmařené investice a navíc těm lidem ta doprava tam chybí. Už jsem to tady o tom mluvil na nějakém minulém zastupitelstvu pro spoustu hlavně seniorů. Je ten vlak jediný v uvozovkách bezpečný dopravní prostředek, protože nevyužívají ten autobus z toho důvodu, že v autobuse není na rozdíl od vlaku toaleta. Takže uvědomme si, tohle je pro řadu lidí velmi důležité, hlavně co se týká seniorů, kteří nemají jak jinak se dostat například k lékaři, takže nekoukejme na to jen účetně a snažme se ty spoje zachovat a ne rušit. Děkuju. Tak děkuji. Petr Borecký. Pardon, to trošku. Tak já zkusím zareagovat na to, co říkal pan kolega Helebrant. My se shodneme v tom, že doprava je veřejná služba. Tam není žádný rozpor, to je naprostá shoda. A ono je potřeba si uvědomit, že ta veřejná služba opravdu není zisková. U veřejné dopravy jenom ve Středočeském kraji doplácí veřejné rozpočty 70% všech nákladů. Cestující se podílí mírně pod 30% na všech nákladech toho systému. Čili my se bavíme jenom o tom, o jak vysoké míře ztrátovosti té dané dopravy se bavíme. Samozřejmě v rámci toho systému jsou linky, které jsou v uvozovkách výdělečnější, některé linky dokonce jsou v kladných číslech, ale pak máte samozřejmě linky, které jsou ztrátové. A kdybychom provozovali jenom to, co je, řekněme, mírně ztrátové, tak bychom skončili na tom, že bychom provozovali hlavní železniční koridory, hlavní autobusové linky mezi 5. a 20. večerní a tím bychom končili. Ale sami víte, že ten rozsah dopravní obslužnosti je výrazně větší. Tady padla slova o omezování dopravy. Já bych na to reagoval jenom číslama. V roce 2019 najezdily autobusy ve veřejné dopravě Středočeského kraje ve společné objednávce obcí a kraje nějakých 72 milionů kilometrů ročně. V roce 2024, to znamená loňský rok, to bylo 85 milionů ročně, to znamená, že je to nějakých 18% víc. A u železnice to stouplo z 15,7 milionů na 16,5 milionů kilometrů ročně. A teď s vyjetím Regiopanteru od prosince to číslo ještě výrazně vzroste. Takže já nevím, o jakém omezování tady mluvíte. Naopak ten rozsah veřejné dopravy roste. A to, že se eliminují linky, které nikdo nevyužívá nebo využívá naprosté minimum lidí, to je jenom racionální postup, a který bychom měli dělat ještě razantněji. Máte naprostou pravdu, že stát v minulých letech investoval do tratí, jako je Lužec, zvedací most, do Dobříše, do Kokořínského dolu. Je to naprostá pravda. Já bych třeba tady právě investice do mostu v Lužci
vyzdvihl jako investici, která je typický příklad vyhození peněz z okna, kdy tehdejší ministerstvo dopravy bylo dokonce upozorňováno jak představiteli integrované dopravy Středočeského kraje, tak starostou Lužce nad Vltavou, že to je investice nesmyslná a nemá jí dělat. Přesto byla udělána. Stejně tak u trati Dobříš-Praha bylo proinvestováno 300 milionů korun, zrychlila se doprava mezi Dobříší a Prahou o 1 minutu cestovního času. Tak logicky, když tím autobusem to mají ty lidi výrazně rychlejší nebo autem, oni nepojedou tím vlakem jenom proto, že je to vlak, když místo 40 minut tam stráví 1:20. Takže my se v mnohém shodneme. Shodneme se v tom, že veřejná doprava je služba veřejnosti. To s tím naprosto souhlasím. Shodneme se, že to je v pořádku, když to veřejné rozpočty dotují. V čem se asi neshodneme je míra té dotace, míra racionálního přístupu a míra spolufinancování. A já si myslím, že o tom bude ještě prostor se pobavit, až budeme debatovat o tarifech a výhledech financování veřejné dopravy. Tam si myslím, že se bude lámat chleba na tom, do jaké míry vlastně máme nebo máme tu dopravu zajišťovat. Tak děkuji. Tomáš Helebrant, přednostní právo. Děkuji za slovo. Já musím reagovat na kolegu Boreckého. Mluvil jsem o omezování dopravy právě na těch neexponovaných nebo tratích, které jsou. Samozřejmě, pokud zvýšíme počet spojů na trati, na příměstských tratích, tak nám samozřejmě jako narůstá tady v tom počet, ale pokud hodíme přes palubu lidi, kde jim ty spoje omezujeme, ty lokální spoje, nebo je úplně rušíme, tak těm je šumák, že? Nebo tam těm je jedno, že jsme zvýšili počet spojů z Prahy do Poděbrad, ale například. Takže tohle je jeden aspekt a druhý aspekt mi pořád, nebo respektive vy akcentujete na to, že nahrazujeme vlaky autobusy, ale ty autobusy samozřejmě se na první pohled zdají levnější, ale nikdo už nezapočítává zvýšení dopravy na silnicích, že opravy silnic něco stojí. Řada lidí nevyužívá ten autobus a používá k tomu osobní vozidlo z mnoha důvodů, protože jim vyhovoval vlak a autobus jim nevyhovuje, a tak tam máme ekologické zatížení. A tohle jsou věci, které bychom měli brát také v úvahu. A říkám, jsou to těžko měřitelné a finančně vyčíslitelné věci, ty opravy silnic asi ano, ale nějaké ekologické znečištění, tak to určitě se snadno takhle měří. Zda byly některé vámi uváděné stavby vyhazování peněz, já si to nemyslím, protože určitě nejde na trati Praha-Dobříš jenom o tu minutu zrychlení, ale o celkovou kulturu toho cestování, zabezpečení té dráhy a tak dále. Takže to není jenom o té rychlosti. Navíc ta trať není využívána primárně jako Praha-Dobříš na dojíždění z Dobříše do Prahy, ale řada lidí ji využívá a cestuje na jednotlivé zastávky, protože tam je spousta chatových oblastí, zahrádkářských kolonií, trampové, skauti to využívají tuto trať, takže vystupují po celé té trati. Takže takhle děkuju. Tak děkuji. Petr Borecký. Děkuju, tak já teďka zareaguju, ale už jenom stručně, aby se dostali ke slovu tady ostatní přihlášení. Víte, ono to s tou ekologií trošku dvousečné, protože doposud nám na těch regionálních tratích jezdí především staré vozy kategorie 810 nebo 854, neboli regionovy a šukafony se tomu říká, to je terminus technicus, takový šotouský. A jejich ekologická stopa, uhlíková stopa je dramaticky vyšší než uhlíková stopa moderních autobusů.
které navíc postupně stejně nahrazujeme za bezemisní vozidla, čili ta ekologie v tomto ohledu už přestává být validním argumentem. Ono je potřeba si uvědomit taky jednu věc, že u všech tratích, na kterých zachováme provoz, tak nejpozději k roku 2029 budeme muset nahradit stávající vozbu za novou vozbu, která bude vybavena ETCS, a tam se bavíme už o investicích ve výši desítek milionů na jedno vozidlo a vychází to jednoznačně z předpisů a norem, které přijal tento stát. Takže pokud my říkáme, že někde zachováme na nějaké trati regionální provoz, tak my zároveň tím říkáme, že budeme muset pro tuto trať zakoupit i buď nová, anebo kompletně repasovaná vozidla. To jsou ty vozidla RS1, která dneska vyjíždí na regionální tratě, protože nová vozidla této velikosti v neelektrifikované podobě nekoupíte. Jo, takže to je potřeba si uvědomit. Druhá věc, já naprosto s váma souhlasím, že by bylo špatně, kdybychom posilovali pouze spojení směr Praha do Prahy z Prahy. Je pravda, že drtivá většina poptávky dopravní je tímto směrem, ale samozřejmě existují poptávky i na tangenciální spojení, to znamená ty spojení mezi krajskými městy a obcemi, stejně jako existují požadavky na spojení do menších obcích a mimo špičkové časy. A na to právě jsou dneska schopni nejvíce reagovat autobusy a nejvíc na to jsou schopni reagovat modely flexibilní dopravy, což je PIDHALO. To byla legislativní iniciativa Středočeského kraje, která byla zaměřena právě na změnu zákona o veřejné přepravě cestujících, která vlastně tu flexibilní poptávkovou dopravu vlastně umožní. My dneska máme nasazenou na Českobrodsku, Pečecku, Kouřimsku, vlastně území pro nějakých 50 000 obyvatel a počítáme s tím, že bychom tím chtěli během příštích 4 let dokrýt převážnou část území kraje a to je přesně ten mod dopravy, který je určen pro buď okrajové části dne, anebo pro méně osídlené oblasti kraje. A to je totiž to, o co usilujeme a věřím tomu, že to by měl být i zájem váš. To znamená poskytnout flexibilní dopravu a dostupnou dopravu nejenom v těch hlavních centrech ve středních Čechách. Jinak já bych se ještě vrátil, protože jste ji zmínil, k té dobřížské trati, tak já tady jenom upozorním na to, že na té dobřížské trati dlouhodobě, už před rokem 2020, klesala přepravní poptávka a bylo to v době, kdy těch vlaků tam jezdilo opravdu hodně a naopak byly navýšeny počty spojů mezi roky 2016 až 2020. Přesto všechno průměrná obsazenost vlaků v úseku mezi Čisovicema a Dobříší oscilovala mezi 4 až 8% v pracovních dny a mezi 8 až 17% o víkendech. Takže ta obsazenost byla naprosto minimální a já jenom tady bych chtěl říct, a netvrdím, že musíme všechno dělat stejně jako v západní Evropě, ale v západní Evropě v podstatě trati, kde se nebyl schopen uživit vlak pod 120 cestujících, tak jsou všechny dneska zavřené. Všechny tyhle tratě nahradila autobusová spojení, tak jenom pozor na to, my tady máme se Švýcarskem druhou nejvyšší hustotu železničních tratí v Evropě, což znamená, že máme druhou nejhustší železniční síť na světě. Akorát její struktura na rozdíl od toho Švýcarska je trošku jiná a bohužel ne dneska všude využitelná, ale to už bychom se dostávali úplně jinam, takže já už to nechám. Tak děkuji. A teď někdo s přednostním právem a budu číst tak, jak jsou všichni přihlášeni, takže první Zdeněk Štefek. Tak ještě jednou dobrý den. Máme tady dnes otevřený dopis ve věci dopravní obslužnosti Mníšecká Dobřížska, který se ve svých závěrech týká zejména požadavku znovu obnovení plného provozu na lince S88. Ta byla omezena v rámci škrtů na železnici od roku 2022, které provedla v roce 2021 tehdejší krajská koalice STAN, Spolu a Pirátů, a ty škrty znamenaly, jak to tady bylo již řečeno, úplné rušení provozu na některých lokálkách a jinde znamenaly mnohá provozní omezení, což se týká právě linky S88. S rušením a omezováním železniční dopravy zásadně nesouhlasíme. Pro nás a vlastně i pro kraj, když vezmeme strategické dokumenty, je železniční síť klíčovou dopravní infrastrukturou, a to od tepen až po ty vlásečnice.
A to nejenom kvůli tomu, že ve vlaku může být snadno a je WCVC, ale i proto, že může převážet větší množství kol a kočárků, což je potom pro rozvoj toho regionu i docela zásadní. Ale je to i proto, že prostě pohyb po kolejích je fyzikálně nejlevnější princip pohybu. A byly tady zmíněny i ty ekologické aspekty, když se srovnávají tedy samozřejmě nové vozy a ne autobus 21. století s 50 let starým šukafonem nebo tak. Koalice však šla tehdy opačnou cestou a vlastně opačnou cestou jde i dnes. Budeme projednávat další zdražování veřejné dopravy, což taky může přispět k větší zátěži osobní dopravou v této lokalitě. A pak se tedy nedivme, že jsme i přes určité vyhrazené pruhy, třeba na Strakonické ulici od Lahoviček po Lihovar, neustálými svědky zde probíhajícího dopravního kolapsu a asi se to bude i nadále zhoršovat. Považuji za zásadní říct, že součástí dopisu je i analýza potenciálu železniční trati Dobříž-Praha z roku 2024, která byla zpracovaná Technickou univerzitou Drážďany, ale ta nebyla v podkladech přiložená, byla zaslána až dodatečně autory všem zastupitelům tedy. Ta ale dokazuje, že linka S88 ten růstový potenciál má a možnosti, jak zvýšit další zájem cestujících, existují. Co by mělo být k tomu ale rozhodně přiloženo, je podle mě a podle nás i ta prognóza demografického vývoje v našem kraji, tam je to po jednotlivých ORP, ale chápu, že třeba mnohé tady nezajímá, co se bude dít za 10, 20, 30 let. Ale přitom jsme tu studii, tu prognózu brali v roce 2024 na vědomí a jsou tam zajímavé změny právě i v tom dotčeném ORP, které se týká té trati Praha-Dobříž. My navrhujeme ve svém doplnění materiálu podpořit autory otevřeného dopisu, veřejně tedy prezentovat výsledky oné studie a zpracovat potom další stupně technické a stavební dokumentace. Podporujeme i rozvoj provozu na této trati, i vlastně modernizaci této tratě a zároveň v návrhu usnesení máme i ten bod, že pověřujeme příslušného radního, aby se pokusil zajistit plnohodnotný provoz na lince S88. Děkuji za pozornost. Tak, děkuji. A Roman Štěrba, prosím. Dobré poledne, děkuji za slovo. Já mám 3 věci. Za prvé bych rád ještě navázal na pana předsedu výboru pro dopravu, který říkal, že body k tarifům výbor kvůli nízké účasti neschválil nebo neprojednal, tak opakovaně neschválil, ale byl plně usnášeníschopný výbor pro dopravu, takže na podruhý neschválil dokument k tarifu, což je teda jiný bod jednání. K lince S88 by se měl dotaz na přepravní průzkumy, nakolik ty čísla jsou věrohodná, protože podle určitých svědků sčítač, který tam cestuje v těch spojích, tak nepočítá ani cestující, kteří nastupují, vystupují na zastávkách, ani ty, kteří cestují v jednotlivých mezistaničních úsecích. A jsem rád, že už na výboru byla obsáhlá diskuze v této věci a že se tam zmínili i další tratě, které jsou, řekněme, v ohrožení dalšího provozování veřejných služeb v přepravě cestujících. Já bych se tady chtěl zeptat na trať 110, a to ve vazbě na to, jak Rada města Čelákovic kategoricky odmítá dopravní model IDSK s nezastavováním spěšných vlaků linky R42 v Čelákovicích, tak já bych se chtěl zeptat k trati 110, kde jsem se dočetl v informačním zpravodaji Městského úřadu Královského města Slaný v číslech 2 a 4 letošního roku od pana místostarosty Pavla Rubíka, že město má zájem o rozvoj naopak toho spojení Louny Slaný Praha, kde vnímají i potenciál zrychlení přepravní doby o 25 minut. Tak bych se chtěl zeptat, máme tady i vlastně starostu a místostarostu Slaného, tak nakolik oni vnímají ten záměr kraje neobjednat do budoucna dopravu v úseku Louny Slaný. Děkuji. Tak, děkuji. Nyní Miroslav Samáš, prosím. Děkuji za slovo, paní hejtmanko. Já teda nebudu zdržovat v tomhle bodě těma bodama, který mám připravený pro pana Boreckého dál, ale zeptám se ho, protože tam padla trať 162 Rakovník Kralovice, že tam vlastně probíhá teď nějaká analýza vytěženosti této tratě.
Dopravní obslužnost neobjednával Středočeský kraj na této trati, objednávalo to ODORAK, to je vlastně znamená Organizátor dopravy obcí Rakovnická a Plzeňský kraj. Jo. Takže ty data nevím, jak budou relevantní, když tam probíhá jenom částečný provoz na základě té objednávky. Ale další otázky, které k této trati mám, tak si pak nechám do dalšího bodu, protože nechci zdržovat zbytečně lidi, kteří čekají na vystoupení ze řad veřejnosti. Děkuju. Tak, děkuji. Karel Havlíček. Děkuji za slovo. No, pane radní Borecký, já to teď, pojďme se na to dívat bez emocí, bez toho, kdo má rád vláčky, kdo má rád autobusy a kdo chodí nejraději pěšky. Víte velmi dobře, že tady není systém na tohleto nastaven žádný, bohužel. Toto kdysi objednával všechno stát, pak to přešlo na kraje a tak jako stát si objednává svoje tratě, tak dneska se pochopitelně objednávají svoje tratě kraje. Nicméně stát prostřednictvím správy železnic musí dělat ty investice. A tady dochází samozřejmě k poměrně zásadnímu problému. Není to tak, a doufám, že se to nedomníváte, že jste to říkal jenom politicky, to bych bral, že se někdo na ministerstvu dopravy rozhodne, že teď se bude investovat tahle ta trať a teď nějaká jiná. Velmi dobře víte, a já doufám, že to víte, že to funguje úplně jinak. Funguje to tak, že si to musí objednat ten kraj a řekne, já chci tuto investici. Teď je jedno, jakou se bude jednat. Poté zasedne centrální komise a ta centrální komise to vyhodnocuje na základě několika faktorů. Je tam ekonomický faktor, na tom se shodneme, logicky je tam faktor té poptávky, proto to řeší. Potom je tam faktor dopravní, ten faktor dopravní to vyhodnotí z úhlu pohledu ad 1 pohodlí, ad 2 případně dalších tras a tak dále, nebo co se budujou silnice a tak dále, z úhlu pohledu bezpečnosti, z úhlu pohledu ekologie, a to tedy jak přímé, tak nepřímé, to znamená přetížení silnic, dálnic a tak dále, auty a částečně tam může být ten krajinný ráz, ale to je relativně méně podstatný faktor, to už je spíš v té poptávce od toho kraje. A pokud ta centrální komise dojde k závěru, že tedy uvolní ty prostředky pro správu železnic, pak na základě objednávky toho kraje to ta správa železnic učiní. Ano, vy můžete říct, to jsme neobjednávali my, a to máte pravdu, to objednávalo to vedení kraje, které bylo před vámi. Mělo k tomu nějaké důvody, ale prošlo to tímhletím kolečkem na to ministerstvu dopravy a na základě toho se tedy budovali a investovali, ať už to byl ten Lužec nebo případně ty další. Není pravdou, a zase doufám, že to říkáte politicky, že jste si dodal dohromady ten časový scénář, že jste najednou přišli vy a řekli jste pozor, tohleto se nemůže stavět. Vy jste do toho přišli, už to bylo fakticky postaveno, velmi dobře to víte. V roce 2020, kdy jste nastoupili, tak už se finalizovala ta stavba, která znovu říkám, byla předtím objednána řádně krajem a řádně prošla veškerou procedurou na ministerstvu dopravy. A vy jste tedy, jak si už potom řekli, až ve druhém sledu, že dokonce v tom prvním v rámci toho Lužce jste souhlasili s tím dopravním plánem, ve druhém sledu jste potom řekli, že nikoliv. Ale to už je detail, to není podstatný. To podstatnější je jiná věc. Můžeme se bavit o tom, jestli se tady v tomto celém systému někde udělala chyba, ale víte, že těm lidem je to úplně jedno, kteří s tím jezdí. Ti lidé vnímají vás, mě, ministra dopravy, kohokoliv jako stát. Oni rozlišují, kdo je kraj, kdo je stát a tak dále. A oni vnímají to, že tady stát za veřejné prostředky na základě regulární objednávky notabene vybudoval nějakou infrastrukturu a ta něco stojí. A pak vidí, že ten stát tam nejezdí. A to je to, co si myslím, že by si z toho měli všichni si vzít určitý poučení, protože můžou se střídat vlády, můžou se střídat vedení krajů, ale měla by tady být nějaká kontinuita. A vy jste tu kontinuitu přerušili. A já bych tomu ještě možná rozuměl v nějaké situaci, kdy je to opravdu stará trať, nezrekonstruovaná, kdy to prostě si řeknete, ano, v dané chvíli nám to nevychází. Vy jste řekl správně, že všechny tratě jsou prodělečné. V České republice snad není žádná lokálka, která by byla výdělečná. Je to jenom o míře toho prodělku, o míře toho, jak tam chceme tu veřejnou službu dělat. Ale jak si ukončit to na nově zrekonstruovaných tratích, kam se dali 100 milionů korun, to se můžeme 100krát spolu přijít, ale nepochopí to ten, pro koho to tady děláme, komu máme sloužit. A to je ten obyvatel. Tak, děkuji. Jiří Kobza. Děkuji za slovo. Dobrý den, dámy a pánové. Já bych navázal trošku na to, co říkal kolega Havlíček.
protože nemohu nevidět souvislost s tím, o čem se bavíme teď, s tím, o čem se budeme bavit zanedlouho, a to je zvýšení ceny dopravy za autobusovou dopravu mezi Středočeským krajem a Prahou. A nemohu se ubránit dojmu, jestli se tady náhodou nejedná právě o nepřímý konkurenční boj, kdy vlastně železnice se budou přitlačovat s autobusem a půjde o to, jak vysoké bude moct být nakonec to jízdné, protože pokud tady bude konkurence v jízdném, tak můžeme předpokládat, že to navýšení jízdného nebude tak výrazné pro lidi, kteří to používají, jako když v podstatě dojde víceméně k monopolizaci autobusové dopravy. A zazněla tady také velmi pravdivá záležitost. Uvědomme si, že oblast Brd je vlastně největší rekreační oblastí pro nejen Středočeský kraj, ale i pro Prahu. A dostat se tam nebo odtamtud s kolem, když tam nepojedou autobusy, tak nebude vůbec jednoduché. Nechci teď řešit otázku, jestli cestování vlakem se stává adrenalinovým sportem nebo ne, když obden slyšíme, kde který vlak projel na návěstí a kde který přejezd je nebezpečný a podobně. Ale myslím si, že ty vlaky bychom měli zachovat, měli bychom je udržovat už jenom jako protiváhu k jiným způsobům dopravy, protože při určité ceně přestane být pro ty lidi výhodné cestovat hromadnou dopravou, protože už teď, když jedou 2 lidi v autě do Prahy, tak je to vyjde levnější než autobus. A je naším zájmem, aby jsme tu hromadnou dopravu udržovali, podporovali tak, aby byla využívaná efektivně a aby lidi chápali, že to děláme pro ně. Takže myslím si, že likvidovat ty tratě, omezovat je, není dobrý nápad. Děkuji. Děkuji. Radek Vondráček. Děkuji za slovo, paní hejtmanko. Já jsem se přihlásil z toho důvodu, že tady zaznělo, byla zmíněná ta trasa Slaný Louny. Přestože to má v gesci kolega Pavel Rubík, tak vím, že je tam zájem v podstatě nějakým způsobem udržet tu trasu Slaný Louny i s těmi navázanými obcemi z toho důvodu, že do budoucna ve chvíli, kdyby se povedlo nějakým způsobem optimalizovat tu trasu Slaný Praha, nějaký zkapacitnit, nevím, teďko nemám úplně ty detailní informace, tak se domníváme, že by to mohlo být zajímavý, že by to bylo prostě velmi dobře využitelné, protože když si představíte řadu lidí, kteří pracují v Praze z Loun přes Slaný do Prahy, kdyby se podařilo prostě tu trasu nějakým způsobem zrychlit, přestože musíme prostě přes Kralupy v danou chvíli, tak se domníváme, že právě možná v horizontu těch dalších let se může dojít k tomu, že to je zajímavý dopravní prostředek. Možná pan starosta, jestli mě doplní. Děkuju. Také děkuji a dalším přihlášeným je pan kolega Petrtýl. Prosím, máte slovo. Děkuji za slovo. Já to trošičku tuto věc zobecním. Celkem chápu ty ekonomické důvody, proč stahovat nebo snižovat počty těch spojů, nicméně myslíme i trošičku dopředu. Pan Borecký uvedl, že máme hustou železniční síť, co je pravda, ale my máme samozřejmě i velice hustou silniční síť, kde je asi jednu z největších na světě, asi 0,7 km na kilometr čtvereční plochy. A když se podíváte na dopravu ve Středočeském kraji, tak vlastně 20% dopravy z celé České republiky je právě realizováno ve Středočeském kraji. To znamená, všichni to vidíme ráno a mnozí to dneska určitě zažili, přeplněné silnice a já si troufám tvrdit, jestli to takhle půjde dál, tak za chvíli téměř budou ty silnice téměř neprůjezdné. Takže ten segment té železniční dopravy je podle mě velice důležitý. Jak pan Borecký uvedl, že to bude ještě, že jsou tady některé další body, které někde budeme souznít, někde souznít nebudeme, nicméně ono to souvisí i s tímto bodem. To znamená, my na jednu stranu chceme
zdražovat, teda valorizovat, ale vlastně tím, že omezujeme ty počty spojů, tak vlastně podle mne i ty cestující vlastně vykazujeme z toho vlaku. Jo. Takže to je takový proti tomu. Opravdu se to musí toto zvážit, nechci říct na lékárnických váhách, ale prostě ta železniční doprava má určitě velký potenciál v sobě. Děkuji. Já také děkuji. Dalším přihlášeným je pan kolega Borecký, prosím. Tak děkuju. Já jsem chtěl nechat všechny řečníky, aby měli možnost říct, co mají na srdci, a teď zkusím na ty jednotlivé jejich podněty odpovědět. Takže první hovořil pan Štefek. Tak pokud se týká studie Technické univerzity v Drážďanech na možnost zavedení vlakotramvaje na trati Praha-Dobříš, to je skutečně studie, kterou jsme jako Středočeský kraj, respektive IDSK, zadali. Ta studie je k dispozici, bude samozřejmě k dispozici i veřejnosti. V každém případě je to věc, která bude právě součástí posuzování pasportu té tratě a budoucího využití nebo nevyužití té tratě. To, jak jsem říkal, odkazoval na ten říjen letošního roku. Vy jste, pane Štefku, hovořil o tom, že Středočeský kraj nezohledňuje prognózu demografického rozvoje. No to samozřejmě zohledňujeme, protože my víme, že nám do roku 2050 každý rok přibude ve středních Čechách zhruba někde mezi 10 až 12 tisíci obyvateli, ale tady je potřeba si uvědomit, a to je výzva ke všem poslancům za Středočeský kraj, a jsou z jakékoliv strany, tak prosím udělejte něco pro narovnání rozpočtového určení daní, protože ten rostoucí počet obyvatel se ve středních Čechách nijak neprojevuje na nárůstu daňových příjmů Středočeského kraje, což znamená, že se jenom bude zhoršovat výdajová stránka na veřejné služby, které Středočeský kraj má se svými obyvateli spojené. Takže prosba na všechny poslance, něco s tím pro Boha udělejte. A pak tam byl podnět od pana Štefka, že bychom měli vyjít vstříc té petici a posílit provoz na lince 88. My to samozřejmě technicky umíme. To technicky lze, to není problém, to opravdu umíme. Druhá věc je, jestli to má smysl a jestli jsou to správně vynaložené veřejné peníze. A v tom se možná s panem Štefkem a s petentama neshodneme. Tím se dostávám k panu Štěrbovi. On se ptal na metodiku sčítání. Ta metodika sčítání, kterou se provádí sčítání ve vlacích, je už prostě dlouhá léta zaběhnutá v IDSK i v ROPIDu. Jsou to standardizované postupy pro sčítání. Já jenom lituju, že kolega Štěrba, který byl přítomný na výboru pro dopravu, tak nepoložil tuto otázku přítomným zástupcům IDSK, protože výbor pro dopravu se konal v IDSK, tak se tam na to pan kolega Štěrba mohl zeptat a nezeptal se. Takže v tomto ohledu tady na zastupitelstvu tu jeho poznámku vnímám jako rétorickou, protože on řekl, že má o sčítání pochybnosti. Já mu odpovím, že si myslím, že sčítání je v pořádku a udělejte si z toho obrázek sami. Takže já říkám, že sčítání je standardizovaným postupem, které se nemění jenom proto, že potřebujeme nasčítat nějakou trať. Co se týká trati 110 Slaný Praha, tím se vlastně dostávám trošku i okrajově předskakuju i k panu kolegovi Vondráčkovi, abych tady řekl jenom jedno. Já souhlasím, že jak Slaný, tak Louny si zaslouží dobré železniční spojení. Pokud víme, ty, co se zajímají o železnici, tak vědí, že do Loun má vést odbočka vysokorychlostní trati z Prahy. To znamená, že to je taková ta mostecká větev, znamená to, že Louny získají časem velmi rychlé vlakové spojení nejenom do Prahy, ale i do jiných regionů v Evropě a v Česku. A stejně tak si myslím, že je důležité zrychlit železniční spojení i ze Slaného do Prahy. Je otázkou, jestli to má být přes Kralupy po trati 110 a jestli by to spíš nemělo být dobudováním spojení přes Vinařice a propojení Slaný, Vinařice, Kladno a potom na rychlodráze Kladno-Praha. A to je věc, kterou nám zodpoví studie na výstavbu případnou této trati nebo na modernizaci 110, kterou teďka Středočeský kraj zadává. Vrátím se zpátky ještě k té trati
Slaný Louny. V tomhletom úseku je ta dopravní poptávka velmi nízká. Já se obávám, že dobudování dálnice mezi Louny a Slaným té trati definitivně zasadí smrtelnou ránu, protože pak už bude absolutně nekonkurenceschopná časově z hlediska dojíždění osob. Kolega Samaš se ptal nebo hovořil k trati Rakovník-Kralovice. Je pravda, že provoz na této trati primárně objednává Odorák za finančního přispění Plzeňského kraje, ale on tady přispívá částkou 1,5 milionu korun v letošním roce i kraj Středočeský, čili to není o tom, že by na to Středočeský kraj nepřispívá vůbec nic. Přispívá na to i Středočeský kraj částkou 1,5 milionu korun. V každém případě my se tady bavíme o objednávce realizované a placené Středočeským krajem. Pokud Odorák a Plzeňský kraj budou chtít zajistit provoz na trati Kralovice-Rakovník i do budoucna, tak my v tom určitě bránit nebudeme. Ta trať určitě bude integrovaná v systému PIDu, ale říkám, počkejme si na to, co nám řekne ta analýza a její výstupy v říjnu letošního roku. S panem kolegou Havlíčkem se naprosto shoduju v tom, že by měla být nějaká kontinuita v rozhodování státu a i v rozhodování samospráv. To je naprosto jednoznačné. A ta kontinuita by měla přežívat i změny jednotlivých politických reprezentací. To, co je potíž, je, že, a je to možná jenom tím, že jsem prostě špatně hledal a že možná špatně hledali i kolegové z IDSK, ale u těch investic, které byly, nebo do těch peněz, které byly vydány na rekonstrukci železničních tratí ve Středočeském kraji, bavíme se o trati na Dobříž, bavíme se o Lužci, bavíme se o Kokořínském dole. Já jsem tam nenašel někde, že by se to Středočeský kraj objednal. Oni se vedli jednání mezi Ministerstvem dopravy a Středočeským krajem, ale Středočeský kraj to neobjednal, ale rád se podívám, možná ta objednávka někde existuje, já jsem ji fakt neviděl. Jediné, co já jsem viděl, a to jsem konec konců i tady posílal v minulém volebním období, byly e-maily na Ministerstvo dopravy a zápisy z porad na Ministerstvu dopravy, kde bylo Ministerstvo dopravy upozorňováno, že dělat zvedací most v Lužci je nesmysl. To je jediné, co jsem viděl já, ale nevylučuju, že mohou být i jiné materiály k dispozici. V každém případě já souhlasím, že je potřeba dlouhodobého plánování právě protože stát nemá peněz na zbyt a ty peníze se musí nakládat efektivně, tak i z toho důvodu my jako Středočeský kraj jsme navrhovali správě železnic, kde je shodou okolností ředitelem pan Svoboda, který byl jmenován za dob vlády hnutí ANO, tak my jsme správě železnic navrhovali uzavření 10letých smluv mezi správou železnic a Středočeským krajem, kde by se správa železnic zavázala k provedení investic do středočeských tratí, zaměřených zejména na odstranění dopravních rychlostních propadů a na elektrifikaci, kde výměnou za to by se Středočeský kraj zase zavázal objednávat osobní dopravu, aby se nejednalo investice vydané vniveč. Zatím se to bohužel nepodařilo, to mě velmi mrzí. Pokud se týká připomínek pana kolegy Kobzy, já bych jenom upozornil, že tady ve středních Čechách v pražské integrované dopravě, v tom integrovaném systému, my nemáme konkurenční souboj autobusy versus železnice, protože obojí objednává Středočeský kraj a hlavní město Praha. My jsme objednatelé a jako objednatelé, respektive IDSK a ROPy, což jsou organizátoři, tak tito objednatelé posuzují, co právě je ten vhodnější mod dopravy pro to dané území a není to jenom o tom, že my jsme nutně museli konkurovat autobusem nebo nutně museli konkurovat železnicí. Je to spíše o tom, který dopravní mod je pro ten danou přepravu lepší a vhodnější. A tady bych poukázal na jednu věc z řeči kolegy Kobzy, a to je nezbytnost rozlišovat infrastrukturu a rozlišovat to, co po té infrastruktuře jezdí. To, co po té infrastruktuře jezdí, jsou vlaky a autobusy a tou infrastrukturou je železnice a silnice. U železnice je to, že železnici zajišťuje její údržbu, investice, opravy stát, u silnic druhé a třetí třídy to je kraj, u jedniček a u dálnic je to opět stát. Takže my sice můžeme objednat spoustu nových vlaků, zásadní potíž je v tom, že na hlavních železničních koridorech se nám ty vlaky prostě na ně už nevejdou.
A Správa železnic teď bude vyhlašovat přetížení dráhy v oblasti hlavního nádraží, což postihne už komerční meziměstskou dopravu. Takže my máme zásadní potíž v infrastruktuře. Jinými slovy, tam, kde bychom infrastrukturu potřebovali, tam ji nemáme a tam, kde ji vlastně nepotřebujeme, tam do ní utápíme peníze. Položme si každý sám otázku, jestli to je správné vynakládání veřejných peněz. Pro vaši představu, dneska pravidelně hromadnou dopravou jezdí 25% Středočechů. Nedej bože, aby je chtělo jezdit 50%. Neměli bychom je jak a po čem přepravit. A tím vlastně odpovídám i na připomínky Františka Petrtýla, protože my vlastně máme vyčerpanou kapacitu hlavní infrastruktury železniční a víme sami, že bychom potřebovali železniční rychlé tratě na Kladno, na Mladou Boleslav, další novou železniční trať směr Benešov. Nemáme ani jedno z toho a to nás bude omezovat ještě dlouhá léta. A poslední moje poznámka, já musím zásadně odmítnout tu mantru, která se tu neustále opakuje, že my omezujeme veřejnou dopravu. My ji naopak rozvíjíme. Když se podíváte na všechna statistická čísla za poslední roky, ten rozvoj je naprosto nepopiratelný a jasný. To, že někde zastavujeme nebo omezujeme provoz, který nedává smysl, tak to je chování řádného hospodáře. Nic víc, nic míň. Děkuju za pozornost. Tak já také děkuji panu kolegovi. Dalším přihlášeným je pan kolega Štěrba. Prosím, máte slovo. Děkuji za slovo. Já bych se vrátil, pan radní trošku posunul můj dotaz ohledně věrohodnosti přepravních sčítání. Ten samozřejmě nebyl k metodice sčítání, nýbrž k tomu, jak konkrétní sčítač prováděl tu svoji činnost. Tu informaci jsem měl až po jednání výboru pro dopravu, který se tím problémem zabýval. Když už tady padly i Kralovice, tak bych se chtěl zeptat, ministerstvo dopravy rozhodlo, že obnoví trať z Kralovic do Mariánské Týnice. Mám tomu rozumět tak, že kompletní obslužnost vlakovou dopravou na tomto úseku až z Rakovníka tak bude dána do pravomoci Plzeňského kraje, to znamená Středočeský kraj nebude se nějak podílet ani na stanovení rozsahu té dopravy, ani teda na kompenzacích. Děkuji. Tak Karel Havlíček, prosím. Pane radní, my se lišíme v jedné věci. Jo. Vy jako říkáte, já si myslím, ale já se odkazuji na jinou věc a to je na nějakou autoritu, na nějaký proces, na nějaký fakta. Ty fakta jsou nastaveny nikoliv tím, že předcházející hejtmanka paní Jermanová poslala dopis, a myslím, že jich dokonce bylo víc, že tedy žádá, aby se s těmi tratěmi něco dělalo. To samo o sobě nerozhoduje, to není to nejpodstatnější. To, že si o to zažádá, je pouze ten iniciační, řekněme, krok k tomu, že se o tom v rámci nějaké autority, na kterou dokonce nemá ani vliv ten ministr, a je to dobře, že na to nemá vliv, proto je tam ta centrální komise. Ve spojení se správou železnic a ve spojení s tím, co jsem tady říkal, to jsou nějaké faktory, které se pečlivě vyhodnocují, protože samozřejmě těch požadavků je více. Každý kraj by chtěl tam tu trať, tam tu trať, tam tu trať. Tady je to trošku opačné, střední Čechy jsou vlastně dneska v tomhletom se chovají jinak než kraje ostatní, zatímco ostatní by chtěli čím dál tím více investovat a uchovávat to, vy se spíše snažíte to redukovat. Ale ta podstata je v tom, že vlastně vy jste investici, která byla procesně s autoritou a s razítkem schválena a vytvořila se tady investice v řádu stovek milionů korun, vlastně ukončili tím, že jste v momentě, kdy byla hotová, jakožto nový krajský vedení, a na to právo máte, to já bohužel jsem říkal, že v počátku toho mýho proslovu bylo to, že tady je nesystém, to je zcela jednoznačné. Tak byste to zastavili. Kdyby to provozoval stát, no tak samozřejmě to nikdy neudělá, protože by nebylo možné, aby stát si to zinvestoval jednou rukou a druhá ruka by tam současně zastavila ten provoz. To prostě není možné. A to je to, co já říkám, že je špatně. S tímhletím my se nemůžeme hrát a hazardovat, protože já tvrdím, je to zmařená investice ve výši 100 milionů korun. A ta zmařená investice není na základě toho, že jedna hejtmanka řekla, já to chci, a druhá hejtmanka řekla, já to nechci. Ta 100 milionová investice je na základě toho, že to prošlo regulérním procesním řízením se vším všudy, co je s tím spojeno. To je všechno. Tak děkuji. František Petrtýl.
Děkuji, já jenom velice rychlá reakce na pana Boreckého. Co se týče RUDu, všichni si uvědomujeme, že pro Středočeský kraj je to velice nevýhodné a já v této věci jsem interpeloval pana premiéra, kde jsem opravdu zdůrazňoval, že ten největší problém toho Středočeského kraje je nárůst obyvatel a logicky s tím vznikající problémy, hlavně v dopravě. Děkuji. Tak děkuji. Kdo další se hlásí? Tak máme tady veřejnost přihlášenou do diskuze. Je tady přihlášená paní Andrea Primusová a pan Štěpán Hálek. Dovoluji si jim tedy dát prostor a nevím, jestli tam je teda mikrofon. Je, tak prosím, máte slovo. Tak, dobrý den, dámy a pánové, doufám, že jsem slyšet. Ano, byl jste slyšet. Jsem slyšet, takže ne. Akorát to musíte mít opravdu u úst, no. Děkujem. Zkouším, když tak řekněte. Tak my v podstatě bychom rádi shrnuli ty nějaké nedostatky, které na té trati spatřujeme a které odrazují některé cestující od toho využívání. Jsou to zejména propady rychlosti až na 10 km za hodinu v úseku nad Měchenicemi. Správa železnic investovala do zabezpečovacího zařízení přejezdů bohužel jinde, ne tam, kde ta rychlost byla takto snížená. Ty nejhorší přejezdy prostě se bohužel nezabezpečily. Zabezpečily si ty, kde žádná rychlost snížená nebyla. Propady rychlosti na nízké hodnoty způsobují největší časové i ekonomické ztráty. A dalším bodem jsou ty už zmíněné zastaralé a nepovedeně rekonstruované jednotky Regionova, kde je značný hluk v interiéru otředníkových zdrží, respektive brzd. Hnací náprava je umístěna v čele, takže pokud vlak jede do stoupání, vzniká proklus a má problém se zvlášť u těch pomalých přejezdů do toho stoupání vůbec rozjet a v teplém období přehřívání hnacího řetězce prostě vlivem konstrukčních vad, to znamená, ta jednotka se přehřívá a vleče se krokem, takže nestíhá jízdní doby, jsou to naprosto nevhodné stroje pro tuto trať. Za třetí, příliš mnoho takzvaných mimořádných událostí, související tedy s těmi vozidly poruchy vozidel, popadané stromy vlivem tedy nedostatečného preventivního prořezu a tak dále. Dále výluky s náhradní autobusovou dopravou, či jen například ukončení vlaku v Bráníku nebo výchozí z Kačerova a tak dále, kdy pak se musí tedy cestující tam narychlo dostavit a většinou ten vlak nestihnou a jedou, až musí čekat na ten další. A za čtvrté, tarif 5 nadále obsahuje různé výjimky a úlevy pouze v autobusech, to se vůbec neřeší, řeší se pouze uvažované zdražení. Je to tarifní diskriminace vlaků. Nově u jednotlivého jízdného přibyl čas platnosti, který je velice krátký. Stačí minutové rozdíly v jízdních řádech u jednotlivých spojů a je potom rozdílná cena, co spoj, cestující platí prostě jiné jízdné v tarifu PIT. Dávám tedy dotaz, jestli toto je vůbec nějaká integrace. Co se týče předplatného jízdního, tak roční kupon PIT za uvažovaných cirka 30 000 korun bez benefitů, například, že by v tom byla i přeprava třeba kola nebo psa nebo nějakých dalších komodit, je vzhledem k velikosti území ve značném nepoměru například k Německu, které je zhruba 35krát větší než území PIT. Tam mám osobní zkušenost s Deutschlandticketem a často tam jezdím. Tam v podstatě je zhruba za polovinu té uvedené ceny za rok a platí se měsíčně v měsíčních splátkách inkasem, takže je to podstatně výhodnější na daleko větším území. Došlo v Německu k tarifnímu scelení sítě,
Není třeba řešit nějaká pásma a krátkodobé jízdenky, způsob odbavení, nakoupení a tak dále. U jednotlivých integrovaných dopravních systémů nebo území nepokrytých integrovanými dopravními systémy či jízdní různých dopravců. Předplatné navíc lépe odpovídá fixním nákladům za veřejnou hromadnou dopravu. A samozřejmě motivuje, když ty cestující, které už to předplatné mají, že nechají auto doma, protože proč by platili provoz, nebo ty variabilní náklady provozu auta, když už mají zaplaceno předplatné. Takže na západě k tomu přistupují takhle. Otázka, kam chceme my. Děkuji za pozornost. Tak, děkuji moc za váš názor a dám prostor paní André Primusové. Já vám děkuji. Vážená paní hejtmanko, vážené dámy, vážení pánové, vážené zastupitelstvo Středočeského kraje. Jako režisérka dokumentárních filmů od roku 2016 sleduji problematiku regionálních tratí po celé České republice. Současná situace na legendární trati z Prahy na Dobříž, dnes tedy příměstské lince S88, připomíná klasický scénář procesu směřujícímu k úplnému zastavení provozu a následné snaze dráhu zrušit. Příběh vždycky začíná tím, že se na vybrané trati zmrzačí jízdní řád vlaků a nasadí se autobusy v konkurenčním módu. Nárazující autobusové spojení linky S88 v úseku Čisovice-Dobříž se zřetelně zavedlo v duchu hesla Drž se nás a užij si 7krát. A neb jak praví slogan na vybraných autobusech, i přestup může urychlit vaší cestu. Asi podobně jako i amputace nohy ulehčí váš krok. Příběh pokračuje sčítáním cestujících. Těch samozřejmě vždycky ubývá, když vlaky nejezdí, jak lidé potřebují. Minulý víkend proběhlo sčítání v úseku Čisovice-Dobříž. Z vlastní zažité zkušenosti i dostupných svědectví proběhlo na řadě spojů velmi ledabyle a počet cestujících nebyl zapsán přesně. Perličkou byl sobotní večer, kdy pověřený pracovník byl značně společensky unavený a sčítání mělo velmi svéráznou formu. Tímto děkuji za inspiraci, aktuálně připravuji na téma lokálek filmovou komedii. Příběh vrcholí diskuzí o rentabilitě. Žádáme pana radního Boreckého, aby seznámil veřejnost s konkrétními čísly. Kolik přesně Středočeský kraj redukcí linky S88 ušetřil a jaké jsou náklady na zajištění náhradních autobusů za zrušené vlaky v úseku Čisovice-Dobříž. Pro hrubou představu, pokud bychom počítali roční úsporu 10 milionů, ušetřil krajský rozpočet na dopravu necelé 0,2%. Podle odhadů soukromých železničních dopravců náklady na plnohodnotný provoz v úseku Praha-Zbraslav-Dobříž nepřekračují zhruba 16 milionů, tedy zhruba 0,3% z téměř 6 miliard na dopravu Středočeského kraje. V době, kdy se okolní kraje i celá Evropa snaží veřejnou dopravu maximálně podporovat, se redukce příměstské linky S88 jeví jako nepochopitelný krok zpátky. Veřejná doprava nebyla, není a nebude rentabilní. Redukce vlakových spojů i zdražování veřejné dopravy bezesporu vždy vede k nárůstu individuální automobilové dopravy a většímu zatížení krajských silnic. Ptáme se všech zastupitelů, opravdu tohle je to, co chcete? Pan radní Borecký naznačil, že by rád nevyužité tratě přestavěl na cyklostezky. V případě trati 210 z Prahy na Dobříž však toto výhledově nastat nemůže, jelikož je pravidelně využívána pro přepravu dřeva. Lesní správa Colorado Mansfeld potvrdila, že s případným rušením tratí zásadně nesouhlasí a hodlá ji v maximální míře využívat i v budoucnosti. Trať tedy bude nadále udržovaná v provozuschopném stavu, což stojí daňové poplatníky každoročně desítky milionů korun. Ptáme se pana radního Boreckého, co je smyslem redukce provozu vlakových spojů. Marginální úspora z krajského rozpočtu, další zatížení silnic, dopravní vyloučení Mníšecka a Dobřížska, nebo je skutečným cílem úplné zrušení provozu a snaha o výstavbu cyklostezky na tělese trati. Iniciativu za obnovení plnohodnotného provozu linky S88 Praha-Dobříž aktuálně podporují stovky podpisů elektronické petice, nově je dostupná i papírová verze. Z veřejných komentářů i autentických reakcí zřetelně vyplývá, že vaši voliči s redukcí provozu nesouhlasí.
Vážená paní hejtmanko, vážené dámy, vážení pánové, vážené zastupitelstvo Středočeského kraje, pokračování našeho příběhu je nyní na vás. Děkuji za pozornost a jménem všech současných i budoucích obyvatel, rekreantů, turistů a podporovatelů naší iniciativy vás prosíme, vraťte vlaky na Dobříž. Tak, děkuji. Nevím, jestli k tomu ještě na to chce někdo reagovat. Nevím, ne? Už. Tak dobře, krátce ještě to shrne Petr Borecký. Já dám jenom stručnou reakci, aby se neřeklo, že jsem nereagoval. Je krásné, jak se dá i trať na Dobříž zasadit do celoevropského kontextu. Já bych tady jenom řekl, že německý Deutschland-Ticket je přesně ukázkou toho, kam vede populismus a populismus v dopravní politice, protože jestli s něčím má dneska Německo velký problém, tak je to, jakým způsobem Deutschland-Ticket financovat dál, protože spolkové země, včetně federální vlády, teď velmi debatují o tom, kde se ženou v těch příštích letech 20 až 30 miliard euro, které každoročně na podporu Deutschland-Ticketu budou potřebovat. A druhá věc je samozřejmě tristní stav německé železniční sítě, který se tam také projevuje, ale to už je zase úplně jiný příběh. Jinak v podstatě to, o čem tady petenti hovořili, to znamená propady rychlosti, mimořádné události, staré hlučné pomalé vlaky, to jsme všechno už tady probrali, takže já už to nebudu opakovat. Jenom tady se vyjádřím k jedné věci a to je tarif PIT. Ono ty znevýhodnění železnice tarifní tam do určité míry existuje, ale je dáno tím, jak byla uzavřená smlouva, která byla uzavřená bez jakékoliv soutěže vedením kraje Středočeského v roce 2019, kdy se jednalo o přímé zadání veřejné zakázky Českým drahám bez jakékoliv soutěže. To je vše. Tak, děkuji. Jestli se někdo další do diskuze nehlásí, ještě pan Tomáš Helebrant, prosím. Děkuji za slovo. Já tady chci reagovat na kolegu Boreckého a jeho poznámky k Deutschland-Ticketu. A když řekneme A, měli bychom říct B, je prokázáno, že zavedením této slevy nádraží a oblasti kolem nich zvýšily se tam ceny nemovitostí, lidé začali pravidelnější jezdit, přineslo to mnoho pozitiv, samozřejmě to něco stojí, ale je to veřejná služba, takže určitě je to pozitivní krok, ale podpora veřejné dopravy, takže určitě bych to nebral jako nějaký odstrašující příklad. Naopak ty oblasti kolem tratí se začaly daleko více rozvíjet, podnikání se tam zvýšilo, jak jsem říkal, nemovitosti se zvedly, lidé tam více a více jezdí, takže je to pozitivní. Děkuji. Tak, děkuji. Hlásí se ještě někdo další do diskuze? Není tomu tak si dovoluji diskuzi ukončit a hlasovat o tomto bodu. Prosím. Jo, pardon, ještě tam máme pozměňovací návrh, takže nejdřív přesně o pozměňovacím návrhu. Takže nejdřív se hlasuje o pozměňovacím návrhu pana Zdenka Štefka. A stačilo, tak prosím, jestli jste připraveni, tak kdo je pro pozměňovací návrh? Kdo je proti a kdo se zdržel? Tak, nebylo přijato, hlasovalo 60, pro bylo 28, proti 14, zdrželo se 18. Tak, teď budeme hlasovat o tom bodu tak, jak byl navržen. Tak, prosím, spouštím hlasování pro bod, tak jak byl navržen panem radním. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Tak, hlasovalo 60, pro bylo 43, proti 1, zdrželo se 16. Tak.